Dostalo se ke mně jakési prapodivné video, kde europoslanec za SPD Ivan David říká, že jsem měla hlasovat pro směrnici o cenzuře. Evidentně to, o čem se hlasovalo, ani nečetl, či spíše si realitu účelově poupravil. Na vysvětlenou. V návrhu nařízení na politické reklamy, o kterém on mluví, o žádnou cenzuru nejde. Má přinést transparentnost. Z níž, pro mě nikoli překvapivě, mají problém právě poslanci ODS, Hnutí ANO a SPD. Díky směrnici bude třeba doložit, kdo za reklamou stojí a hlavně kdo jí platí a kolik za to dává. Člověk nemusí být čechista, aby v této věci viděl dva tahy dopředu. Hlasovat tak, jak jsem hlasovala, znamená nedovolit, aby se to dělo. Já chápu, že SPD po svém prapodivném chování během prezidentských voleb, které nepřímo nahrálo Petru Pavlovi, hledá něco, čím by toto fatální selhání opoziční strany vůči pětidemolici zakryla. Ale tato strana by si měla najít pro své útoky někoho jiného.